Čauky lidi. Tak já jsem Dario. A já jsem Dario. A my jsme si připravili pro vás, vlastně nás napadlo, Že bychom mohli začít točit videovlogy a hry taky, ale to hry až časem, protože já vlastně hry hrát nemůžu, takže hry bude točit on. Bladio bude točit hry, takže se potom ještě dohodneme, jak to bude všechno. A jak já si připravil pár témat na začátek, je to naše první video, který točíme vlastně už po pátý. No a tak, to je za první. Seznámení s kanálem. Takže v tom kanálu budeme zejména točit videovlogy, dáme tam nějaký hry, ale hry fakt až časem. Challenge a takovýhle věci. To se ještě dohodneme, jaký? Možná dneska bude? Ne, to je blbost dneska. Když tak do komentáře pište, jaký challenge byste chtěli, nebo na e-mail, potom časem uděláme ask. Možná i dneska, uvidím. Dneska večer ještě budeme točit jedno video, že se sám bude chtít. A uvidíme, jak to všechno ještě bude. A tak já si myslím, že k seznámení to asi všechno. Tak, kontinuuj. Za druhý tady máme vybavení. Vybavení, to už je všechno objednané, jsou objednané mikrofony a kamery a všechno. Akorát, že nebo příští týden by nám to měli dovízt. Příští týden by nám to měli dovízt a tak už to vlastně bude lepší to točení. No. Takhle vlastně točíme na mobil, protože ještě nic nemáme, včera jsme to teprve objednali. Takže čekáme furt na to a potom uděláme nějaký perfektní video, ještě musíme sehnat nějaký program na stříhání. Už jsme sice jako sehnali 2, ale ani jeden nejde, takže ještě uvidíme, tak se snažíme prostě jen střih to udělat. Takže uvidíme, jak to ještě všechno bude. Tak asi k vybavení to bude všechno, takže jako za třetí tady máme intro. Intro nebude, protože máme ty programy a neumíme v nich. Takže když si chcete, tak nám nějaký programy na stříhání videí, na intro můžete poslat na náš e-mail, bude v popisku. Do komentáře můžete napsat, jako, co byste měli ještě zlepšit, že si chcete víc videí, což asi mě ani nezajímá, jaké budu točit. A ne, když si chcete, aby jsme točili dál, tak nám řekněte, napište nám klidně na Facebook, tam vám taky dáme do popisku videa. A intro vám vlastně můžete udělat potom časem, když nám pošlete nějaký ty programy na e-mail nebo na Facebook, nebo sem do komentáře. Všechno bude v popisu. Všechno bude v popisu videa asi. Tak si vybereme potom a můžeme nějaký intro od vás, nebo co si uděláme my, tak ho tam dáme. Tak Bladio zas. Další tady je točení spolu. Točit spolu moc často nemůžem, protože já bydlím daleko. Takže Dario spíš bude točit ty vlogy a časem bychom třeba vytvořili ještě jeden kanál, to bude zase na ty hry a to jsem točil spíš já. No, tak by točil teda on a možná ještě časem bychom dělali jako ještě jiné věci, ještě se rozhodneme. Tady to bude náš hlavní kanál. No, vlastně. Tak vlastně tak to točení spolu budeme asi všechno, co jsem chtěl říct. A ještě videa, které budou asi 2x, 3x do týdne. Ještě se rozhodneme, protože mě se fakt točit nechce ani po škole, protože na praxi stávám asi nějaký 4 hodiny ráno a přijíždím asi v 3:30 vlastně. Takže se mi do toho moc nebude chtít, ale že se jako bude mít dost lajků, vlastně pro vás budu točit. Takže uvidím, jak sám rozjede kanál, Facebook
a takový. To se ještě rozhodne podle toho, kolik bude mít odběratelů, že si to bude mít cenou točit vůbec něco nebo ne. Tak to si myslím, že jako k prvním videu to bude asi všechno, co jsme chtěli říct. Pokud se vám video líbilo, tak mě zanechejte odběr, nebo dejte lajky se. Hlavně ty komentáře. Tam podejte. Jo, a ještě jsem chtěl říct, že teďkon v Žehuní se odvírá sedlina. Říká se tomu želejáda, je to každoročně už. Tak by se vás chtěl pozvat na tu akci, je to od nějakých, stará se v 8 ráno, ale odvírá se to asi v 11. V popisku videa budete mít Facebook a internetovou stránku, kam můžete jít. Takže jestli chcete, budete to mít ty kontakty na ně, si objednat loď a takový. Takže jestli chcete, tak mě tam uvidíte, jeho taky, takže on nepojede, jenom já pojedu. Protože on se minulý rok vykoupal, tak od té doby nechce, možná pojede příští rok, uvidíme ještě, jak to bude. Pokud bude raft, tak pojedu. Tak uvidíme, jak to bude a těším se na vás, že si přijedete. A tak k tomu informačnímu videu, to asi bude všechno, co jsme chtěli. Tak odběry, lajky, komenty, co byste vylepšili a takový. Dneska je večer, asi uděláme ještě jedno video, ještě se rozhodneme, možná uděláme ještě za chvíli, ještě nevíme. A tak jako, kdybyste chtěli, tak pište. Tak Tak tohle by asi bylo všechno. Tak. čus.